My name is Christopher Edens. I hope to work as an assistant director or in stage management. And my feeling about the theater is that theater is a mirror of society. And what I enjoy most about theater is that it allows us to explore humanity in all its degrees in the safety of theater. Christopher Edens. Your mother was most true to wedlock, Prince, for she did print your royal father off, conceiving you. Were I but 21, your father's image has so hidden you, his very air, that I should call you brother, as I did him, and speak of something wildly by us performed before. Most dearly welcome, and your fair princess, goddess. Oh, alas, I lost a couple that twixt heaven and earth might thus have stood begetting wonder, as you, gracious couple, do. And then I lost all mine own folly, the society, amity too, of your brave father, whom, though bearing misery, I desire my life once more to look on him. My name is Paul Marcus Wallace. I am hoping to be involved in this project as an actor. Sorry, you are looking at the camera. From time to time you are looking at the camera. Yeah. Very close. Please look at me. Sorry. I am hoping to be involved in this project as an actor. Please. From the beginning, please. My name is... Okay. 3, 2, 1. My name is Paul Marcus Wallace, and I'm hoping to be involved in this production as an actor. Yeah. What was the third question? What is your general thought about the theatre? Ah, okay. My thoughts about the theatre, in particular English theatre in this part of the world, is it gives people, especially students who learn English in a school and university, to actually use English in a fun context. To actually, this is what I'm saying here. Just simple words. Scrap that. I think this kind of English theatre gives people a chance to show what they can do. And if they can do it in English, it gives them the chance to use English and to show their talents. Paul Marcus Wallace. Fie, daughter. When my old wife lived upon this day, she was both handler, butler, cook, both dame and servant, welcomed all, served all, would sing her song and dance her turn. Now here, at upper end of the table, now in the middle, on his shoulder and her face on fire with labour, and the things she took to quench it, she would to each one sip. You are retired as if you were a feasted one, and not the hostess of the meeting. Pray you, bid these unknown friends to welcome, for it is a way for us to make better friends, more known. Come, quench your blushes and present yourself, that which you are, mistress of the feast. Come on and bid us welcome to your sheep shearing, as your good flock shall prosper. My name is Teresa Polk, and what I would like to accomplish through this production is to have some more acting experience, because I did acting in America and I think it's interesting to do acting in another country. I think it would be a very interesting experience. And I forgot the third. My opinion about the theater. I love the theater. I think it's great. I think as opposed to acting in film, when you act on the stage, you get to connect with the people, you get to feel the energy of the audience. I love that you can make them laugh, cry, and just share your emotions with them, and it's like a dance in a way, and they get to dance with you. Does that make sense? Yeah. Not believe the spirits of the dead may walk again. If such thing be, thy mother appeared to me so filled, so becoming in pure white robes, like very sanctity did she approach my
break from her. Good Antigonus, since fate against thy better disposition hath made thy person for the thrower out of my poor babe according to thine oath. Jmenuji se Táňa Lisková. Vlastně. A v divadle bych... Od počátku. One more time, but slow. Jmenuji se Táňa Lisková. A v divadle bych se chtěla hrát od malička. Takže bych chtěla dostat co největší roli. K divadlu mám velmi kladný vztah. Now, Job, a further cause. To me the difference far is dread. Your greatness had not been used to even now I tremble to think your father by some accident should pass this way as you did. Oh, the fate! How would he love to see his work so noble, vilely bound up? What would he say? Or how should I, in this my borrowed flaunt, behold the sternness of his presence? Apprehend nothing by duality. The gods themselves, humbling the ties to love, have taken the shapes of beasts upon them. Jupiter became a bull and beloved, the green Neptune a ram and bleated, and the fire-robed god, golden Apollo, a poor humble swain. As I see now, their transformations will never for a piece of beauty rare, nor in a way so chaste, since my desires run now before my honor, nor my last burn hotter than my faith. Well done. Jsem Barbora Kirchnerová. Tady v té pohádce bych chtěla hrát jakoukoliv roli, je mi celkem jedno. Hlavně bych chtěla tu zkušenost a podělit se na tom. A můj vztah k divadlu je, řekla bych, kladný. Když chodím do kina, tak divadlo nepohodnu a přijde mi to jako osobnější než to kino, protože tam jsou všichni herci a mám ho ráda. Barbara. Have I here touched Cecilia, and from him give you all greetings that king and friend, can send his brother and brother which waves upon war's eyes. It's something silent. He wished liberty and had himself. The land and bodies twist, your charm and his measure to look upon you whom he loves. He bade me say so, more than all the scrapper, and these that bear than life. Have I here touched Cecilia, and from him give you all greetings that king and friend? Can he send his brother and but infirmity, which waits upon warm eyes with something sighs? Good, thank you. Jmenuji se Kateřina Špindová. Can we do this once again? Jmenuji se Kateřina Špindová. Chtěla bych v divadle menší roli, protože ještě nemám žádné herecké zkušenosti a chtěla bych zde nějaké nabít. I can't, I'm sorry. Jmenuji se Kateřina Špindová. Jmenuji se Kateřina Špindová. Chtěla bych hrát nějakou menší roli, protože ještě nemám v divadle žádné zkušenosti. A všeobecně si myslím, že divadlo je velmi dobrá věc, protože lidé chodí poslední dobou jenom do kin a vidět herce, jak celou dobu těžce pracují na tom, aby to nějak vypadalo, aby ta scéna byla dobrá, je velmi dobrá zkušenost. Your father's blessed, as he from heaven merits it with you, worthy his governance. What might I have been, might I, a son and daughter, now have looked on such good things as you? Thank you. Jmenuji se Naděžda Ormaněcová, 20 let, 20 ne, ale 15 dělám kompars pro Českou televizi Ostrava. I kompars jsem dělala v Praze, asi 2krát, takže mi to hrozně baví. Takže vyloženě bych chtěla zkusit ale něco trošku jiného, protože kompars pro televizi a kompars
nebo prostě divadlo, si myslím, že zase to je trošku dvě odlišné věci. A divadlo mám hrozně obecně ráda. No a dál nevím. Jo, a chtěla bych si, tak bych si chtěla asi spíš nějakou trošku větší roli. Když dělám ten kompars, tak ať to je trošku něco víc. Někdo má smůlu, někdo šťastný je. Když stejně krásná jsem jak Hermína. Co z toho má, když on to nevnímá? Pro jinou ženu jenom očima. Proč vlastně Hermie je pro něj vším a pro mě Demetrius? Co pak vím? I věcem všedním, bezvýznamným dost, Bůh lásky dává lesk a důstojnost. Vidí, co vidět chce, zrak na nic mu je. Proto se amor slepý zobrazuje. Soudnosti neoplývá jak je. Když křídla má, však schází mu k ním zrak. V nejednom ohledu je jako dítě, hned všechno poplete a náležitě. Lže jako kluk, bez velkých caviků a lásku přísahá spíš ze zvyku. A Demetrius dá nám povídat. Přísahy chrlil, že plyne nára, jak ale spatřil oči Hermíny, roztály přísahy a sliby sněby. Kam Hermí chce jít, mu prozradí. Hned za ní poběží, já půjdu s ním. Za tuhle zprávu, když mi bude vděčný, tak proto jen, že bude u své slečny. Že všechno pro něj hodlám vytrpět, poběžím tam a potom zpět. Takže jmenuji se Vlada Hýl, vystudoval jsem tady v Ostravě divadelní herectví, nicméně už jsem asi 5 let nic nehrál, nebyl jsem na jevišti, takže mě to tak jako láká. Kdybych se teda zapojil, tak mi určitě nevadila nějaká větší role. A můj pohled na divadlo mám rád a láká mě jak herectví, tak stát jakoby pod tím jevištěm, v podstatě vedle toho režiséra nebo na té režisérské židli. Takže tak. Though, dearest Verita, with these four thoughts are brightly darkened not the mirth of the feast, or I'll be thine, my fair, or not my father's, for I cannot be mine own, nor anything to say, if I be not thine. To this I'm most constant, though destiny say no, be merry, gentle. Strangle such thoughts as these with anything that you behold while your guests are going. Lift up your consonants as when the day of celebration of the nuptial which we too have sworn shall come. So my name is Teresa Lukashova, maybe English Lukas, and what I want in this place, I want be actors, and maybe main role. And what about theater? I think that it's really nice to see the guys how they play, and they are making some amazing. And it's different in film, because in film you have so much jak se řekne to, ty možnosti, ne možnosti. You can play it one more time, and but in theater it's just one chance. Now, Joe for your girls. To me, the difference for strength, your weakness, and not being used to fear. Even now, I tremble to think your father by some accident should pass his way, student. Oh, thanks. How would he look to see his work so noble? Why not? Why would he say, or how? Should I, in his mind world float, behold the sternness of his presence? Hi, my name is Marek Nekola. About this play, about this theatre game, I would like to have some small role, as I'm not feeling so comfortable about having the big one or the main maybe. So I would like to have the smaller one with some nice time spent on theatre, on the desks, on the board, and having some having some amazing texts to say, something which will bring me nice memories, I would say, and
good experience. And my general opinion about the theatre is that I like it, I could say. I didn't like it in the past, to be honest. I have almost none experiences with it. But since 2009, which is like 3 years ago now, every year I attend to Shakespeare's plays or Shakespeare's games here in Ostrava, in Czech language, as I can't understand the English, it's too difficult, the old one. But I enjoyed it a lot. And also I started to go to another theatres, and some games are really brilliant. The actors, when you can see them performing, they're awesome. They quite often make you laugh, they can make you cry. So the theatre is a good way how to express your opinions and how to communicate with other people, I would say, to make feel what you as actor want to make them feel. I'll have the beauty stretched with briars and made more homely than the state. For thee, fond boy, if I may ever know those outside, that though no more shall see this neck, as never I in that shall, will bar thee from succession, not hold thee our lot, not our king. Father Hyperion off, mark thou my words, follow us to the court, though churl for this time, though full of our displeasure, yet we free thee from the death blow of it, and you enchantment. These, your unusual weeds to each part of you, does give life, no shareholders, but flora appearing in April's front. This, your sheep sharing, is a meeting of the pretty gods, and you, the queen of it. Sir, my gracious lord, the child and your extremis is not becomes me. Oh, pardon, that I name them, your high self. The gracious mark all the land, you have obscured with a swain swearing at me, poor lovely maid, most goddess-like pranked up. Good. Okay. Stop there. We're just going to do that bit again. These two characters are young. They're really, really, really in love. And just make it flirtatious. Okay, sorry. Don't worry, just do that little bit, those two little... So we're in fun love? Yes, you already are desperately in love. That doesn't make it easy. From me? No, yeah, no, we are not in love. No, I mean, it's hard to... I broke up with you. Sorry. Don't play it there, please. Just be romantic. Okay. These, your annual weeds to each part of you, does give a life, no shareholders, but flora appearing in April's font. This, your shape shearing, is a meeting of the petty gods, and you, the queen of it. Sir, my gracious lord, the child at your extremes is not becomes me. Oh, pardon that I name them, your high self. The gracious mark on the land, you have obscured with a swain swearing at me, your lovely maid, most goddess-like pranked up, but that our feasts in every mess have fully and the feeders dished in with a costume. I should blush to see you so attired, sworn, I think, to show myself at last. I bless the time when my good falcon made her flight across the father's ground. Now, Joe afford your cause, to me the difference for this dread. Your greatness had not been used to fear. Even now, I tremble to think your father, by some accident, should pass this way as you did. Oh, the fates! How would he look to see his work so noble, while it bound up? What would he say, or how should I in these my borrowed floods behold the sternness of his presence? Apprehend nothing but jollity. The gods themselves, humbling their deities to love, have taken the shapes of beasts upon them. Jupiter became a bull, and beloved, the green Neptune, a ram and bleated, and the fire-wrapped god, golden Apollo, a poor humble swain, as I seem now.
Their transformations were never for a piece of beauty rare, nor in a way so chaste, since my desires run not before my honor, nor my lusts burn hotter than my fate. Bravo, well done. You make really good sense of it. I know it's hard to do. Takže jmenuji se Sára Galová a chtěla bych v inscenaci, kterou budeme nacvičovat, bych chtěla mít roli herečky. Zkušenosti s hraním bohužel nemám zatím, ale už jsem několikrát vystupovala s baletem a podobně. Sára Galová. Někdo má smůlu, někdo šťastný je. Prý stejně krásná jsem jak Hermie. Co z toho mám, když on to nevnímá, pro jinou ženu jenom očima? Proč vlastně Hermie je pro něm vším a pro mě Demetrius? Co pak vím? I věcem všedním, bezvýznamným dost, Bůh lásky dává lesk a důstojnost. Co vidí, co vidět chce, zrak na nic mu je, proto se Amor slepý zobrazuje. Soudností neoplývá, jak jinak. Když křídla má, však schází mu k ním zrak. Nejenom ohleduje jako dítě, hned všechno poplete a to náležitě. Že jako kluk bez velkých cabiků a lásku přísahá jen tak ze zvyku. A Demetrius dá mu povídat. Přísahy chrl, že prý nemá rád, ale spatřil oči Hermíniny, roztály přísahy a sliby s nimi. Kam Hermie chce jít, mu prozradí. Hned za ní poběží a já půjdu s ním. Za tuhle zprávu, když mi bude vděčný, tak proto jen, že bude u své slečny. Že všechno pro něj hodlám vytrpět, poběžím tam a potom zase. I will have the beauty spread with briars and made more humbly than the state. For thee, fond boy, I will may ever know to those I sigh. That thou no more shalt see his neck as never, I mean thou shalt, I will bar thee from succession, not only of our blood, no, not our kin. Far than Velocious of. Mark through my words, follow us to cause. Jmenuji se Helena Valová. V inscenaci prozatím nevím, jestli bych tam vůbec chtěla vystupovat, jestli vůbec se do toho hodím, ale velice ráda bych to zkusila, protože každá zkušenost je pro mě dobrá, protože například umím jezdit na koni, i když se to nezdá, jezdím docela dobře, jsem docela dobrý psovod, takže mám doma malého dalmatína, klidně ho můžeme využít v představení. Dále myslím si, že bych zvládla hodně věcí, protože mám kombinační schopnosti a dokážu být ochotná a dokážu být milá a dokážu křičet a dokážu být protivná a dokážu být opravdu zlá. Ale taková většinou nechci být, protože jsem hodná. No a jak to jsou ty schopnosti a ambice, si myslím, že nějaké zvláštní nemám, ale budu ráda za každou věc, kterou tam přidržím, podržím a kterou bych tam mohla udělat. Helena Valová. Však pozor, za číslem z pouhých nul nakonec může vzejít milion. Ať jsme jen nicky ve velkém čísle, na vaši obraznost chcem působit. Představte si, že kruhy těchto stěn obmykají dvě mocná království a jejich vzdorně povzdvižená čela od sebe dělí úzká propast moře. To, co nám schází, v myslích doplňte si. Z jednoho muže 1000 udělejte a obrázností stvořte mocná vojska. Když řekneme koně, musíte hned vidět, jak z niklé půdě vtisknou pečet kopyt. To vaše mysl dá lesk našim králům, přemístí je v prostoru i čase a dlouhé roky smrskne do hodiny. V tom všem, když dovolíte, milé rád váš průvodce vám bude pomáhat. Váš prolog prosím, buďte schovývaví. Kéž naše hra vás potěší a baví. Okay. Jmenuji se David Hruboš, v tuto chvíli působím v kouzelném muzikálu Na ledě Popelka. Hraji tam vedlejší herecké role a působím tam taky jako tanečník. Tanečník je především moje doména, protože se od 4 let věnuji tanci. Za tu dobu jsem sklidil třikrát titul mistr světa v Latino Show ve společnosti ve federaci IDO. Také se věnuji, také teď účinkuji v studentském amatérském divadlu Ostrava, ve kterém stvárňujeme v tuto chvíli povídky A.P. Čechova.
V těchto inscenacích hrají především hlavní role. To ani jinak nejde kvůli malému počtu účinkujících. A o divadle si myslím to, že si myslím, že je to moje životní poslání, nebo ne životní poslání, ale chtěl bych se tomu do konce svého života věnovat. Most rare, sir, from thence, from him whose daughter his tears proclaimed his parting with her. Thence, a prosperous sound wind friendly, we have crossed to execute the charge my father gave me for visiting your highness. My best friend I have from your social and yours dismissed, who for Bohemia bent to signify not only my success in Libya, sir, but my arrival and my wife's in safety, here where we are. Dobrý den, jmenuji se Lenka Řepková, psáno RZ, a jsem z Čeladna. Byl tady, prostě je mi 17, byl tady dotaz ohledně divadla, co pro mě znamená. Divadlo pro mě znamená strašně hodně, nejenom divadlo, ale samotné herectví vůbec. Nebylo tomu tak vždycky, někdy mě dokonce nudilo, ale od určité doby pro mě znamená strašně moc a ráda bych se mu věnovala. Mám to ráda, je to pro mě úplně jiný svět, ale v tom dobrém slova smyslu. A strašně bych ráda, kdybych měla tu možnost, účinkovala i v tady téhle inscenaci. Pár zkušeností už mám a strašně mě baví a chtěla bych to umět někdy, lidi rozesmát a zároveň rozplakat, aby se zamysleli nad určitýma věcma, co třeba dělají špatně, a kdybych měla rozesmát, tak aby se zase pobavili a přišli na jiné myšlenky. To je pro mě smysl divadla a něco samozřejmě mezi tím. A doufám, věřím a budu dělat snad pro to vše, abych jednou mohla být součástí velkého divadla, i když třeba malého. A doufám, že se mi to třeba podaří a baví mě na tom hlavně ta spolupráce s lidmi, protože mi přijde, že jsme všichni jedna velká rodina a to mám ráda, ten adrenalin před vystoupením, to zákulisí, jak se všichni opakují texty a někdo si to užívá, někdo je vystresovaný. Tak přesně tohle pro mě znamená divadlo. A co bych chtěla hrát, tak pro mě bude každá role určitě zkušeností, ale samozřejmě by mě potěšilo, kdyby to byla nějaká velká, ale co jsou velké a malé role. Myslím, že i malá role může zazářit, že nejde o to, kolik tam má slov, ale bylo by mi ctí, kdybych mohla na této inscenaci pracovat v nějaké větší části. Určitě by to bylo pro mě hodně přínosné, protože bych chtěla zkusit přijímačky na hereckou školu, takže by to bylo pro mě velkým přínosem, myslím si. A budu ráda, když budu moct spolupracovat a když budu moct pracovat s těma lidma a snad budeme opravdu jako jedna velká rodina. Je to možná naivní představa, ale byla bych ráda. Dva rody vznešené a mocné stejně, v překrásné teroně, kam vás teď zvem, krev krví znovu smáčí beznadějně. Starou zášť živí novým plamenem. Z těch beder, znesvářených do krve, vzduch hvězdám vzejde. Však milenecký pár, smrt těch dvou milenců však teprve pohřbí ten starý rodičovský svát. O jejich lásce k smrti předurčené, o nenávisti rozhádaných rodin, která ty děti do záhuby vžene, sehrajeme hru v trvání 2 hodin. Když něco pokazíme, dobře víme, že s vaší pomocí to napravíme. Now we all for the cross, to meet the difference forces street. Your greatness had not been used to fear. Even now, I tremble to think that your father by some accident should pass this way as you did. Oh, the fates! How would he look to see his work so noble while he went up? What would he say, or how should I, in this my birth bronze, behold the sternness of his presence? Lenka Řepková, Razov. David Hruboš. These are answerable words to each part of you. To give a life, no shepherdess, but Flora appearing in Everett's front. This your sheep sharing is as a meeting of the pity goods and the queen on. Sir, my gracious Lord,
To chide your extreme signal becomes more that I named them. Your heights of the gracious Martin land you have obscured with the sweat wearing and me, whom I will made. Most goddess plague like cried up, but that our feet, in every nest have fallen to a feeder sky. If with dust I should wash to see, is a dire swarm, I think, to show myself. I blessed the time when my good Falcon made her of the fright across thy father's ground. Now, Jove, afford your cause. To me the difference forges dread. Your greatness had not been used to fear. Even now I tremble to think your father by some accident should pass this way, as you did. Oh, the face! How would he look to see his works noble while banner? What would he say? Or how should I, in this my bore of thorns, behold the sternness of his presence? Abraham, nothing but joyfully, the gods themselves having their greatest love. Jmenuji se Petr Zvejška. V mládí jsem hrál ochotnické divadlo divadelného souboru Ondráž. Měli jsme celkem solidní úspěchy. Nejvíce se mi líbila hra Lucerna, ve které jsem hrál starého vodníka, který láká Aničku na pentlíčky, aby si ho vzala a stala se jeho ženou. Kromě jiného jsem taky amatérský filmář, mám dosti úspěchu. Měl jsem filmy i na Přerovské 8, na Rychnovské 8, na Brněnské 16 jsem vyhrál cenu Útěchy. No to já myslím, že měl bych si zahrát něco takového, jako je starší rytíř, který dobývá hrad. A v tom bych možná byl dobrý, myslím si to aspoň. Pokud se tam dostanu, moje sebevědomí je dost vysoké, tak si myslím, že by se to mohlo podařit. Povídám, Teoři, na nás si vyskakovat nebudou. Nebo si to skáčou. Nás rozčilej, skočíme jim po krku. A budeme je mít v krku. Když se rozčilím, tak se nezná. Jenže ty si myslí, jak je znám, tak se tak nerozčilíš. Jak vidím, Monteka nic mi nezastaví. Protože hned trháš, udatný by se postavil. Když se rozčilím, postavím se každému Montekovi. Chlap, ženská, všecko jedno. Tomu říkám sila. On postaví se i se slabými. Když se jim jednou postavím, tak se na tom stojím. Mužským si jenom uhnou a ženský pode mnou. Ženský vynek. Tenhle spor se týká jen pánů a nás, jejich a jejich sluhů. Jmenuji se Janeška Paverová. V divadle bych chtěla nějakou dobrou roli získat, pokud uznáte za vhodné, jestli jsem dobrá. O divadle si myslím, že je fakt jako dobré, strašně se mi líbí ta atmosféra v tom všem, jak to tam běží, při tom připravování, nacvičování a potom jak je ta atmosféra, když se už hraje. A hrála jsem v jedné divadelní hře, tam jsem hrála spíš také kaskaderistické kousky a bavilo mě to, protože já jsem taková šílená trochu. Baví mě jakože třeba lozit po stromech a tak, jakože jsem taková holka z vesnice a tak ráda zpívám ještě. To bych tež chtěla, kdyby šlo třeba tam zpívat, ale tak uvidím, co vy uznáte za vhodné. By his command have I here touched Cecilia, and from him give you all greetings that the king and friend can send his brother and but infirmity, which waits upon one tongue had something sight, his wished ability he had himself, he lands and waters sweeps your throne and his misery to look upon you, whom he loves, who did he say so, more than all the scriptures, and those that bring them living. Oh my God. Jmenuji se Denisa Valová a jsem externista v Těšínském divadle. Jenom sice nevím, jestli se můžu nazývat externistou, když jsem hrála jenom v jednom představení, ale
Zkušenosti mám velké díky mému učiteli, který je hercem právě Čínského divadla. K divadlu mě přivedlo právě že on a jsem velmi ráda, protože díky němu už se nebojím tolik víc představovat se mezi lidmi a dokonce spravil i moji mluvu. A dovednosti nevím. Žonglování, no to je snad všechno. Děkuji. Gracious, my lord, you know your father's temper. At this time, you will alone speak. But I guess you know forced to him, and his heart will he endure your sight as yet. I fear that till your fury of his highness come not before him. Jak se máš, krásku? Kam tak? Proč ten spěch? Tu krásku, prosím, po druhé si nech. Já, kráska? Tej se Demetria. Tvým hlasem přece pro něj skřívan zpívám, když raší ho a zraje obilí. Tvých očí se hle, mé to nebyly. Kdyby tak krása byla nakažlivá, s jakou chutí bych se nakazila němu tvých očí, hudbou tvého hlasu, až bych si vzala všechno tvoji krásu. Všechno kromě Demetria bych si vzala, jen abych se ti krásou vyrovnala. Nauč mě kouzlu, jež se v tobě skrývá. Řekni, čím svádíš srdce Demetria? Mračím se na ně, on jen po mne šílí. Proč moje úsměvy to nedocílí? Nadává mi a on mě láskou splácí. Vždyť já ho prosím, už ji zacpává si. Čím méně ho chci, tím víc se na mě lepí. Čím víc ho chci, tím víc je ke mně slepý. Mluvíš, jako by to byla moje chyba. Snad moje krása ho tak zaslepila? Nemáš proč truchlit. Já mu zmizím z očí. Sli jsem hned, utečem si hned zítra v noci. Čím oznámil mou mysl milýmu, že z Aténe odejít chci stůj, co stůj. Dnes vždycky v Aténách jen štěstí kvetlo, až když jsem do nebe změnil kvetlo. Takže jmenuji se Kateřina Lietavcová. V inscenaci nevím, co bych měla předvádět nebo o co se starat, cokoliv budete potřebovat, s tím bych byla ochotná to udělat. A zkušenosti žádné nemám, ale jsem učenlivá, takže bych se naučila všechno, co byste potřebovali. Ať muzy ohnivé se vyloupnou na roztvářené nebe imaginace. Království změní v jeviště a krále v herce i diváky nádherných scén. Statečný Jindřich, podobný Martinovi, jak smečku psů, ať drží na řemínku oheň a meč a hlad. Však promiňte, panstvo, že přízemní a tupý duch si troufá vměstnat velkolepé děje na tahle malá obyčejná prkna. Kohoutí aréna má obsáhnout válečná pole Francie, což tohle dřevěné má pojmout všechny přísliby, co děsem roztřástli vzduch a kontru. I did in time collect myself and thought, this was so and no slumber. Dreams are toys, yet for these ones, suffice to sleep. I will be struck by this. I do believe harmony hath suffered death, and that upon this being indeed deep in view of King Polixenes, it should here be light. Jmenuji se Karin Mikolášová, jsem studentkou Lidové konzervatoře v Ostravě, prvním ročníkem. A tady tuto příležitost beru jako velkou příležitost. Byla bych ráda, kdybych se toho mohla zúčastnit a beru to jako obohacení pro sebe i pro diváky. Jsem výrazná, spolehlivá a to je tak všechno, co bych o sobě řekla. Děkuji. Můj sortiment jsou prostě radla. Drobnější kousky krade luňák, když si staví hnízdo, tak pozor na něj. Tatíček mi dal jméno Autolycus, kterýžto pán rovněž zrozený ve znamení boha šejdířů Merkura. Byl také úzkostlivým střádalem bezcenných tretek. V kostkách jsem prohrál kaloty a o zbytek mě obrali děvky, takže teď chodím v téhle parádě. Od živností jest švindl, les a drobné krádeže.
Silnice ovšem dneska příliš smrdí šibenicí a výpraskem. Svisl a polohami nahání hrůzu a rány holí rovněž nesu nelibě. Budoucnost mi starost nedělá. Myšlenka, na ní koukám za spod. Kořist se blíží. Kořist! Karin Mikolášová. Purge our infection from our lives too. Do cremate here. You have a holy father, graceful gentleman, hateful person. So secret as it is, I have done so, for which the heavens, taking angry note, have left me issueless, and your father brought, as he from heaven merged it with you, worthy his fullness. What need I have been, I, as son and daughter now, have looked on such goodly things as you. Jsem Marie Paverová, divadlo je pro mě, jednoduše ve zkratce, divadlo je pro mě velká věc, mám ho ráda, nějaké zajímavé schopnosti nemám, jenom mám ráda sport. Dva rody vznešené a mocné stejně, překrásné Veroně, kam vás teď zvem, krev krví znovu smáčí beznadějně, starou zášť živí novým plamenem. Z těch beder znestvářených do krve, z hvězdám zejde milenecký pár. Smrti dvou milenců však teprve pohřbí ten starý rodičovský svár. O její lásce k smrti předurčené, o nenávisti rozádaných rodin, která ty děti do záhuby vžene, sehrajeme hru v trvání 2 hodin. Když něco pokazíme, dobře víme, že s vaší pomocí to napraví. Dobrý den, mé jméno je Miluše Moravčová, jsem z Ostravy, jsem studentkou Lidové konzervatoře Ostrava 1. ročníku. Proč mě baví divadlo? Je to asi moje naplnění, protože mě to hrozně baví. Ráda bych byla součástí Shakespearea a moje nějaký ten talent, asi možná zpěv, tancování, šerm, už asi všechno. Někdo má smůlu, někdo šťastný je, prý stejně krásná jsem, jak je. Co z toho mám, když on to nevnímá, pro jinou ženu jenom oči má. Proč vlastně Hermie je pro mě vším a pro mě debilní, co pak ví. I věcem všedním bezvýznamným dost, Bůh lásky dává lesk a důstojnost. Vidí, co vidět chce, zrádná nic mu je, proto se amor slepých zobrazuje. Solností neoblívá, jak jinak, když křídla má, však schází mu k ním zrak. Nejenom ohleduje jako dítě, hned všechno poplete a náležitě, že jako kluk bez velkých cavíků a lásku přísahá spíš jen tak ze zvyku. A Demetrius darmo povídá, přísahy Chirol, že prý nemá rád, jak ale spatřil oči Hermii, roztáhli přísahy a sliby s tím. Kam Hermie chce jít mu prozatím, hned za ní poběží, já půjdu s ním. Za tuhle zprávu, když mi bude vděčný, tak proto jen, že bude u své stačný, že všechno pro něj hodlám vytrpět, poběžím tam a potom se sobě. Jmenuji se Gabriela Holubová, žádnou velkou divadelní zkušenost nemám, jenom jsem jednou hrála, nebo spíše tančila na jedné diskotéce, která se natáčela, byla součástí filmu. A moc bych chtěla tady v této hře hrát, i když by to měla být nějaká menší role, protože si myslím, že to lidem přináší takovou tu radost a že mají lepší náladu a jsou šťastní. A to si také o divadle myslím. Že je to způsob, jak lidi rozesmát a přenést na ně takovou tu radost. Ať muzy ohnivé se vyhloubnou na rozzářené nebe imaginace, království změní jeviště a krále herce diváky nádherných scén. Statečný Jindřich, podobný Markovi, jak z mečku psů až drží na řemí oheň a meč a hlad. Však promiňte, panstvo, že přízemní a tupý duch si troufá vměstnat velkolepé děje na tahle malá, obyčejná prkna. Kohoutí aréna má obsáhnout válečná pole Francie, což tohle dřevěné má pojmout všechny přilby, co děsem roztřáslých zubů a Ginfurtu. Jmenuji se Sandra Žurková. Vlastně k divadlu jsem se dostala asi tak, že odmala si ráda hraju, že jsem někdo jiný.
A když jsem měla příležitost vlastně přidat se k divadelnímu kroužku, tak jsem neváhala. Na neštěstí jsem si zahrála jenom v pár pohádkách a další zkušenosti už nebyly. A velice mě to mrzelo, takže jsem ráda, že se naskytla taková příležitost, jako je teď a rozhodně si nechci nechat ujít. Nemyslím, že bych měla nějaké zvláštní schopnosti, možná bych zvládla něco zatancovat, že by to bylo třeba, ale jinak asi nic. Můj sortiment jsou prostěradla. Drobnější kousky kradl nějak, když si staví hnízdo, tak pozor na něj. Tatíček mi dal jméno Autolycus, kterýž to pán rovněž zrozený ve znamení boha šejdířů Merkura byl. Také úzkostlivým střádalem ve cenných tratech. V kostkách jsem prohrál kalhoty a o zbytek mě obrali děvky, takže teď chodím v téhle parádě. Moc živností je švindl, lest a drobné krádežení. Silnice ovšem dneska příliš smrdí šibenicí a výpraskem. Svislá poloha mi nahání hrůzu a rány holí rovněž nesmrlivě. Budoucnost mi starost nedělá. Myšlenku na ní koukám zaspat. Kořist se blíží. Kořist! The blessed gods purge all infection from our ale whilst due climate here. You have a holy father, a graceful gentleman, against whose person, so sacred as it is, I have done sin, for which the heavens taken angry note. Have left me a shoeless, and your father's blessed, as he from heaven meriteth with you. More for his goodness. What might I have been, might I, son and daughter, now have looked on, such goodly things as you? Tak já jsem Zuzana Kantorová a mám ráda divadlo a to, jakého kořeny, ze kterých pochází, tak hlavně jeho nové formy, jako je performance a site specific a to se asi nejjednodušeji označí jako alternativní divadlo, když toho označení používám ráda, protože v současnosti už má takové trochu negativní klišejní konotace. Ale mám ráda takové divadlo, které vychází z těla, výrazové pohybové divadlo. Sama dělám hlavně pohybové divadlo a to pocitové. Mám na divadle ráda to, když pohne s něčím člověku, co vás strhne, že musíte jít s těmi, kteří ho dělají. A váš projekt mě zajímá, protože je takovým to v rámci toho site specifika, toho, co se zajímám, tak je to přesně to, co mě láká. Je to určitě dobrá zkušenost. Dva rody, vznešené a mocné stejně, v překrásné Veroně, kam vás teď zveme, krev krví znovu smáčí beznadějně, starou zášť živí novým plamenem. Z těch beder, znesvářených do krve, vzdor hvězdám, vzejde milanecký pár. Smrt těch dvou milanců však teprve pohřbí ten starý rodičovský svár. O jejich lásce, smrti předurčené, o nenávisti rozhádaných rodin, která ty děti do záhuby vžene. Sehrajeme hru v trvání 2 hodin. Když něco pokazíme, dobře víme, že s vaší pomocí to napravíme. Jdete pryč, já chci jít sám. Neřeknu vám, ale kam. Kam? Kam jen? Kam? Věřit mám tím přísahám? Kam vy řekni, no tak kam? Já chci taky. Řekni, kam? Do stodoly, do mlýna? Tam to špatně končí. Nikam. Kam nikam? Nikam. Mně si lásku přísahal. A mě taky, že byl hal? Kam běž řekni, kam? Jmenuji se Aneta Kovaříčková, letos nastupuji prvním rokem na Masarykovu univerzitu. Mám asi 4leté zkušenosti z anglického dramaklubu, kde jsem hrála ve hře například Někdo to rád horké, Britská historie v 60 minutách, Brouk v hlavě nebo nejnověji Sluha 2 pánů. Kromě divadla můžu nabídnout třeba základy tance nebo použití jiných jazyků než je čeština a angličtina, například francouzština nebo latina. Přátelé mě popisují jako osobu spolehlivou, přátelskou a flexibilní.
Mark, you divorced, young sir, whom son I dare not call. Thou art too base to be acknowledged. Thou scripture's hair, that does affect a sheep look. Thou all trailer, I'm sorry that by hanging thee I can't, but shorten the life 1 week, and do fresh piece of excellent witchcraft, from whom of force must know, the royal fool do cops with. Jmenuji se Marie Neuralová, chtěla bych hrát v téhle zimní paláci, protože mi to připadá jako velmi zajímavý projekt. Jako je to něco úplně nového, zkušenosti s hraním mám v anglickém dramatickém klubu na našem gymnáziu. Poslední hře, ve které jsem hrála, byla komedie Brouk Flavie, která měla celkem velký úspěch. Mluvím anglicky, mám základy španělštiny. Taky mám ráda tanec, nejsem profesionál, ale myslím, že bych něco málo zvládla. A to je asi všechno. Why look you so up on me? I am, but sorry, not afeared, delayed, but nothing altered. What I was, I am. More straining on for plugging back, not following my leash unwillingly. This will be very short. Okay. Hello, my name's Peter. Peter what? Peter Toteha. I'm from England, but my parents are Hungarian, and I've lived in Ostrava for 16 years. I have no experience as an actor, except many years ago when I was at school. I had to play a homosexual in a one-act play by John Mortimer, because I was the only guy who could play the piano. And the gay character had to play the Holly and the Ivy, a Christmas carol, on the piano, so it was left to me. And I remember I had to kiss a very heavily bearded fellow student who was already quite old. He'd been a policeman in Hong Kong. I'll never forget that romantic kiss with the ex-Hong Kong policeman and his very hairy kind of face. Okay, I've got no experience as an actor, but I'm looking forward very much to participating in this production, and mainly because I feel that I can support the people around me in lots of ways. I want to be part of the team and someone who can really help everybody if they have problems of any kind, and support them, you know, emotionally, linguistically, in every possible way. And maybe if I have a tiny bit of dramatic talent somewhere, it'll perhaps manifest itself. Thank you very much. Yes, say who you are. Okay, jsem Petr, jsem Angličan, bohužel, a to není dokonalý. My name's Peter, I'm English, unfortunately, and I've got a reason Czech, but no one's perfect. Můj sortiment jsou prostě radla. Drobnější kousky krade luják, když si staví hnízdo, tak pozor na něj. Tatíček mi dal jméno Autocyklus, kterýžto pár rovněž zrozený ve znamení Boha, šídířů Merkura, byl také úzkostlivým střádalem bezcenných kvetek. V kostkách jsem prohrál kalhoty a o zbytek mě obrali děvky, takže teď chodím v tyhle parádě. Moje živností je švindl, les a drobné krádežení. Silnice ovšem dneska příliš smrdí šibenici a výpráskem svislá poloha mi nahání hrůzu a rány holy rovněž nesu nelibě. Budoucnost mi starost nedělá. Myšlenku na ní koukám zaspat. Košist se blíží. Košist. Tak, jmenuji se Tereza Vojtasíková. V zimní pohádce bych klidně i chtěla hrát. Nemyslím to na hlavní roli, ale spíš nějakou vedlejší. Případně pomoct s čímkoliv, co bude třeba od čehokoliv, až po cokoliv. A mé mínění o divadle. A divadlo mám velice ráda, protože jej studuji a je to vlastně jak můj koníček, tak i moje práce, i zábava, i vlastně všechno skoro v mém životě.
To je moje jediný o divadle. Však pozor, za číslem i spouhých dluh nakonec může vzejít milion. Ať jsme jen vždycky ve velikém čísle na vaší obzornost chcem působit. Představte si, že kruhy těchto stěn opytají 2 mocná království a jejich vzdorně pozdvižená čela od sebe dělí úzká úvazk moře. To, co nám schází v myslích, doplňte si, z jednoho muže 1000 udělejte a obrazností stvořte mocná vojska. Když řekneme koně, musíte hned vidět, jak vzniklé půdě tisknou pečetu kopyt. To vaše mysl dále s vaším králem. Přemístí si je v prostoru i v čase a dlouhé roky smlskne dohody. V tom všem, když dovolíte, milé rád, váš průvodce vám bude pomáhat. Váš prorok prosí, buďte schlíbaví, kež naše hra vás potěší a baví. Come, poor babe, I have heard, but not believed, the spirits of death might walk again. If such thing be, the mother appeared to me last night, for never was dream so like a walking. To me, come a creature, sometimes her head on the side, some another. I never saw a vessel of like sorrow, so filled and so becoming. In pure white robes, like a very sanctity, she did approach my cabin where I lie. Threes bowed before me and gasping to begin some speech. Her eyes began to spokes. The fury spent. Ammon did this break from her. Good Antigonus, since fate against the better disposition that made the person for the tower out of my poor babe according to think of. Please remote enough are in Bohemia. Moje jméno je Přemysl Mikoláš, doprovázím tady svoji ženu. Proč si hráte divadlo? Myslím si, že život je jedno velké divadlo a jaké mám dovednosti, zvláštnosti, tak asi to, že šilhám a diváci nebudou vědět, na koho se dívám. Jinak mě nic nenapadá už k tomu všechno. Můj sortiment jsou prostě radla. Drobnější kousky, kradeluňák, když si staví hnízdo, tak pozor na něj. Tatíček vydal jméno Autolycus, kterýž to pán rovněž zrozený ve znamení boha šejdířů Merkur. V kostkách jsem prohrál kalhoty a o zbytek mě obrali děvky. Takže teď chodím v téhle parádě. Moc živností je švindel, les a drobné krádeže. Silnice ovšem dneska příliš smrdí šibenicí a výpraskem svislá polohami nahání hrůzu a rány holí rovněž nesu nelibě. Budoucnost mi starost nedělá, myšlenku na ní koukám zaspat. Kořist se blíží, kořist. My daughter, when my old wife arrived out this day, she was what butler cook. But Damen servant welcomed our servant while to sing her song and dance her tar now here at upper and old table know it middle, with labor and think she took to quench it, she would each on a sip. You are retired as if you were a fasted and one and not the hostess of the meeting. Pray you bid these unknown friends to welcome for this. Why to make us better friends more now? Come quench your blushes and present yourself.
that with your armies order peace. Come on and bid us welcome to your ship shearing, as your good flock shall prosper. See, what a man you are now. There is no other light but to tell the king she is changeling and none of your flesh and blood. Nay, but hear me. Nay, but hear me. Go to them. He being none of your flesh and blood. Your flesh and blood has not offended the king, and so your flesh and blood is not to be punished by him. Shall those things you found about here, those secret things, but what she is with her, this being done, let the love whistle I warrant you. I will tell the king all. Every word, yes. And his son's pranks too, who I may say is no honest man, neither to his father nor to me, to go about to make me the king's brother-in-law. Indeed, brother-in-law was the farthest of you called have been to him, and your blood had been the thereby know not how much on us. Tahle je moc dovadivá, je moc pěkná. Já chci dovadivou, ano, dovadivou. Je opravdu veselá, zpívá k nápěvu, 2 panny, 1 pán. Kde kdo to zpívá, šlagr povím vám, šlagr. Umíme ji obě, doprovod nás, je to trojhlasně. Melodii známe už měsíc. Já svůj hlas zvládnu, patří to k profesi, tak začínáme. La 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 la. Jděte pryč, já chci být sám a neřeknu vám, ale kam? Kam? Kam jen? Kam? Věřit mám tvým přísahám? Kam jdeš? Řekni, no tak kam? Já chci taky, řekni kam. Do stodoly? Do mlýna? Tam to špatně končívá. Nikam. Kam nikam? Nikam. Měj si lásku přísahal. A mě taky, že byl lhal? Kam jdeš? Řekni, kam? Tuhle písničku si zaspíváme ještě jednou a sami. Můj otec vede tamhle s pány vážné řeči a mě nebudeme obtěžovat. Ten ranec si veme sebou a žádná z vás holky nepřijde zkrátka. Koupím dost pro obě. Kramáři, chceme si vybrat první. Za mnou, děvčata. My name is Victor Kosinski. I'm moving here in Ostrava. I really know the city, and I love to do theater. I'm kind of acting, more performing. I like performance, and I love to help with the organization and act in this play, so on. And my general opinion about theater is like it's kind of mediumship. You have to be mediumship, I think so. Thanks. Jako ptáček. Jako ptáček. The only thing we have to do is be quiet and listen. We can't do anything about the noise out there. We can do everything about the noise in here. So be quiet and listen. Thank you, guys. Ať muži ohnivé se vyhnou, vyhoupnou na rozzářené nebe imaginace. Království změní děviště a krále, herce i diváky nádherných scén. Statečný Jindřich podobný Martanovi, jak smečka psů, ať drží na řevi oheň a meč a hlad. Však promiňte, panstvo, že přízemí a tupý duch si troufá vměst nad velkorepé děje na takhle malá, obyčejná takhle. Kohoutí arena má obsáhnout válečná pole Francie, což tohle dřevěné
má pojmout všechny síly, co děsem rozstřátí vzduch a deformu. Však pozor, za číslem i z pouhých nul nakonec můžeme zajít milion. Tak jsme nízký ve velikém čísle na vaší obrazotvornosti jsem působí. Představte si, že kruhy těchto scén popíkají dvě mocná království. A její vzdorné, postižená čela od sebe dělí úzká propast vody. To, co nám schází v mysli, doplňte si. Z jednoho muže tisíce a obrazotvornosti dotvořte mocná vojska. Když řekneme, koně, musíte hned vidět, jak změkle půjde tisknout počet kopy. To vaše mysl dá nést našim králům, přemístí je v prostoru i čase. A dlouhé roky jsme si nedohodili. V tom všem, když dovolíte, Milena, váš průvodce vám bude pomáhat. Váš prorok, prosím, buďte schovývaví, než naše hra vás potěší, pobaví a duši. Můj sortiment jsou prostěradla, drobnější kousky kradelníka. Když si staví hnízdo, tak pozor na ně. Tatíček mi dal jméno Autolykus, který to páru rovně zrozený ve znamení bohatých dílů Merkura. Byl také úzkostlivým střádalem ve celých stretech. V kostkách jsem prohrál kaloty a od zbytek mi obrali dětky, takže teď chodím v tyhle parády. Moc živnost mou živnost je švindl, les a drobné krádeže. Silnice ovšem dneska příliš smrdí šibenici a výpraskem svislá kola minální růzů a rány bolí, rovněž nesmím nelidě. Budoucnost mi starost nedělá. Myšlenku na ní koukám zaspat. Koři se blíží. Koři.